Čus lidi, vítám vás u mého nového videa z série GTA 5. A jo, dneska už je to nějaký 34. 35. díl. A tady máme Trevorovu misi. Jdem na to. Please just go and ruin somebody else's home furnishings. Who the F is that boy? No one, my sweet. Hey, by any chance, did you catch crabs at that conference? Floyd! I heard that those conferences are regular little fuckfest, huh? Guy, come in. I'd like you to leave right now. Oh, yeah. Some serious corporate gangbanging going on, right? Yeah, with every executive and director of communications from here to Bangalore taking it left, right, and center in the name of team training, right? I mean, now that's what Floyd told me yesterday as he was staring at my my penis. I want you to leave now! Look, this is all I've got, all right? I had a tough upbringing. My daddy was not nice to me, okay? Now look, Deborah, I love you, and I love you too, Floyd. Why can't we all just be together, huh? You can have Mondays through Thursdays, you can have the weekends, all right? I know that's not normal, but in this crazy, crazy world, is normal so good, huh? Look, Deborah, Floyd, will you marry me? Get out of my condo! And you go too, Floyd! I told you, I've got a career! I don't need this crap! Yes! There. You made me swear. You're crap, Floyd. Crap! You're not a man at all. Bob's right about you. Oh, who's Bob? I want both of you to go now. You and your weird friend. Whoa! Hey! My name is Trevor, sweetheart. I could give a fuck what your fucking name is! I'm not afraid to use this. I'm not. Bob taught me. Fuck Bob! You people are not very fucking nice! Oh, hey there, Trevor. Hey there, Wade. Did you meet Deborah? Ooh, interesting lady. I should probably go say hi. I wouldn't. Why not? Let's go get in the car, all right? Let's go have the time of our lives. Oh, I know exactly where to take you. Oh, no. I could run in and get Floyd and Deborah. Chudák ten chlap, který nám poskytl ten byt. A chudák ten byt. A chudák ta Debra. Jako, hele, nemusela ta Debra vytahovat pistol, i když jí rozmlátili byt. Ale byl to byt... No to. On zase nemohl vytahovat... Nemusel vytahovat nůž. Schválně, zkuste mi napsat do komentářů, co si myslíte, že se stalo uvnitř toho baráku, jako že třeba, nevím, ta Debra střelila toho svého manžela nebo přítele, nevím, jestli by to byl manžel nebo přítel. A Trevor pak skočil pod dobře a všechny hodili ho na sklo, jak tam bylo ukázané, že je rozmácený. Já nevím, něco takového mi napište do komentářů. Já si to přečtu a to se mi bude nejvíc líbit, na to dám srdíčko. Tak, OK. This is where Floyd is gonna meet us, a strip club? Oh yeah. That's unlike him. He's a real homebody. He loves that apartment. Interestingly, you and me, we got a new home. Where? Here. Right here. Here? Here. Now, I know it's unconventional, but that's the way we roll, homie. Hey, you two,
You two, I want you to give this boy a good time for a long time. Hey, gorgeous, gorgeous, gorgeous. Tell me where the manager is for this fine establishment. Through there and take two doors to the right. Mm-hmm. Through there. To the right. Thank you. Amigo! Prepare to meet your new partner. OK. Tady bude asi pokračovat cutscene, takže budu stále ticho. Hey, Lester. OK, nepokračuje. Co máme udělat? Jsme v polovině. Jete a pětky? Look, I'll get my research together and meet you at Trevor's. He's taking over the Vanilla Unicorn Gentlemen's Club. All right, message Franklin. OK, tak jsme tady. Lidi, já si myslím, že ten The Epsilon program, já teď nemám moc času, protože někam jedu. Takže tady ten The Epsilon program uděláme příští díl. A teď jdeme na tady to velký téčko. A máme zpátky naši... Ne, on ji přetunil. Tak si ho rovnou zajedem vytunit. Zpátky na naši červenou pěknou. To je hajzlík ten Jimmy. Tak. A nebo bychom mohli... A ne, nic. Kolik máme vůbec peněz? Skoro milion. Takže až vykradem ty epsilony, tak si s sebou odvezeme 3 miliony. Protože 2 miliony nějak 100 nebo 200 dostaneme a dohromady to bude asi 3 miliony. Hashtag matika. Ne, vždyť jsem to měl vytuněný. Tady to se mi líbí víc. A zadní... Tam asi necháme tady to závodní. Engine. Engine dáme na maximum. Protože s tím ještě budeme jezdit půl to. Půl... GTA 5-ky. Co se vám tak... Podle mě... Je nejhezčí buď toto. Toto vážně ne. Nebo toto, ale spíš toto. Tak. Tak něco z závodního. Toto je pěkný. Ale to je karbonová. Což já karbonovou... O, tady ta není karbonová. Já tam dám asi tady tu. To se mi tak nějak líbí. Zdá se mi, že od minulého, když jsem to GTAčko před rokem naposledy, jako GTA 5, tak... se mi zdá, že... dáme asi neony, no. Se mi zdá, že tam přidali víc možností na tunění. Jakože prostě, já nevím, ale... prostě tam přidali... Já si myslím teda, že tam přidali nějaký víc možností na tunění. Ou, tady ta bílá, ta moc zaří, ale tady ta je nádherná. A co kdybychom to udělali naopak, že venek by byl červený a vnitřek by byl černý. Já se na to jenom podívám, tady ta je hnusná červená, no tady ta je pěkná, normální red. Jako je to pěkný, co říkáte lidi? Jako je to pěkný, já teď zkusím ještě secondary color. Dát taky červenou, tu normální red, orange, red, tady. Ale toto je hezčí,
Dáme to takhle. A střecha. Dáme to tam nebo ne? Závodníci to tam nemají. I když Michael není žádný závodní, tam bude vozit rodinu. Tady ten spoiler je, i když je karbonový, což lidi, mně se karbon moc nelíbí, tak jako tady ten, no i když. Tady ten spoiler je takovej taky. My tam teď máme tady takovou. Ale já bych tam asi, jako tady ten karbonovej, když se na to tak dívám, tak jako Shelby, ale je to takový protáhlý dozadu, což jako, nevím, kdo to vymyslel, ale, a tady ten, asi tam dám tady ten. Tak, snížení na maximum, protože prostě závodníci. Tady to taky na maximum. Turbo, jasně, turbo. On, cože? Ej, lidi viděli jste to. My, když jsme koupili to turbo, tak ono stálo jenom 2500, nějakých 2500. Jenomže turbo do GTA Online stojí turbo nějakých 50 tisíc, což je úplně drsný, jako. Tak. Kola dáme nějaký sportovní. Wow, ty jsou pěkný. Asi tady ty. A dáme tam červenou. Není tam jiná červená? Asi ne, že? Tak dáme takovou červenou. To jasně koupíme, to se mi mega líbí na tom. A smoke dáme taky červený, který jsme nemohli dát předtím, protože teď už máme odemčený vlastně asi všechno. A jo, takže máme vytuněnou káru. Super. A zbývá nám pár minut do, nebo jakože zbývá nám nějakých 7 a čtvrt minuty, než bych to měl. Co kdybychom místo tady toho velkého to, protože to bude na dlouho podle mě, tak bychom udělali za Franklina tady to L-ko. Co říkáte? Já si myslím, že jo, takže jo, takže se teda přepnem za to. Ne, nepřepl jsem se za Trevora, že ne? Já jsem idiot. Já jsem se přepl za Trevora. Tak, Trevore, ani nedopíjej. A jdem za Franklina. Dělej, Trevore. Dělej. Oni tam mají všichni to téčko. Nebo aspoň myslím teda. Teď se podívám na Franklina, jestli tam má taky to téčko. Má tam taky to téčko, ale my teda jedem na to L-ko. V příštím díle bychom mohli potunit tady tu Franklinovu motorku, která je taková nebarevná, nebo taková smutná mi přijde. A jako nelíbí se mi ta Franklinova motorka. Třeba když ji vytuníme, tak bude hezčí. Že tam třeba odeberem ty na věci, takový ty blbosti. A jo. Tady teď teda zajedem k tomu Lestrovi a až tam budu, tak se vám ozvu, takže zatím čus. Takže už jsme skoro tady a zajímá mě, to je zase to Assassin, ne? Nebo počkat, já se na to podívám rychle. To je Assassination. Neumím to přečíst anglicky, samozřejmě.
Ever heard of Jackson Skinner? He's head of product development at Facade. Man, we must read different magazines. And the bastard made a fortune selling customer data to the highest bidder from Moscow to Tehran. He's handing it to the cyber terrorists on a fucking silver platter. Okay, dog, chill. Shit, chill. I got you, man. What's the play? I'm reliably informed that he has a weakness for working girls. There's a regular he likes to pick up in La Puerta. You stake her out, and she should lead you to Skinner. I'll send you the location. Meanwhile, maybe I'll take another look at the fruit share price. All right, homie. I'll be in touch. Hej lidi, viděli jste to? Tady ten týpek, on jak tady prošel, tak on, jenom v cutscene prostě se takhle prošel a vola. A super je, že se nám to obnovilo ten jeden, že se tady spawnu. Jsem si úplně bál, že tam zmizí a řeknou ti za 5 hodin se vrát, než to opraví, nebo jak 5 hodin to by bylo. To by bylo 5 minut, že? Protože v GTAčku to ubývá prostě. V GTAčku to ubývá, jsem chtěla říct, že 1 sekunda, 1 minuta, než se mi to teda vyplo, promiňte. A jo. Teď si tady zajedem zabít nějaký lidi. Okay. Hi there, beautiful. You want to party with me? Not today, honey. I'm waiting for someone. Wait, what? No browsing. It's by now or by. Okay, máme se dívat na ty, kteří tady jezdí. Kdy už přijde ten typ, který mám přijet? Počkej, mám přijet já? OK. A tady to auto neodmítne, ne? Schválně. Toto bude trošku na dlouho. Tady ta kára je nádherná. Hey baby. You missed me? I was starting to think you weren't coming. Oh, I always come. Okay. Máme pro nás sledovat, prej. Aby neměla svědky, že jsme to byli my. A jdem pryč. V klídku bez dveří. Jakože se nic nestalo. Oh, no. Čau, Lestře. Tipnu ti to. Oh, mission passed. OK, no. To byla celá mise. Tím pádem tady ten díl asi bude takový kratší. Jo. Takže, děkuju vám za sledování tohoto videa. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, sdílení, odběr. A u dalšího videa, nazdar!